Máme zde nízkovibrační frézu na beton CS451. Byla navržena tak, aby se snížily úrovně vibrací působící na ruce až o 40%. Toho bylo dosaženo přidáním tlumičů otřesů do řídítek, která lze zároveň upravit podle výšky uživatele. Design CS451 optimalizuje rozložení hmotnosti vodní nádrže a motoru, které tlačí diamantový list do řezu. A díky motoru Honda GX390 je stroj velice spolehlivý. Dnes vám předvedu CS451 s diamantovým listem o průměru 450 mm. Tento list zajistí hloubku řezu 170 mm. Ukážeme vám dnes dva listy. Prvním, který uvidíte, je typ pro beton, který je ideální k řezání železobetonu. Než začneme, nezapomeňte na použití chráničů sluchu, ochranných brýlí a rukavic. Nyní jste viděli ukázku řezání betonu pomocí CS451 s diamantovým listem pro beton. Nyní přejdeme k řezání asfaltu. K CS451 připevníme diamantový list k řezání asfaltu typu Xtreme. Tento list se vyrábí technologií Norton IHD, která zajišťuje mnohem větší pevnost než u ostatních diamantových listů. Na diamantovém listu také vidíte indikátory hloubky, které označují řezy o hloubce 5 cm a 10 cm. List rovněž obsahuje četné segmenty kapkovitého tvaru, které snižují podřezání a zvyšují životnost listu. Jak jste viděli, jedná se o dokonalý diamantový list k řezání asfaltu. Použitím správného kotouče dosáhnete nejlepšího výkonu i při řezání jiných materiálů.